Chci se jen podívat, jestli je to pravda. No, Neříkej, že největší svůdník ve městě se stydí. Jsi Jenčink. Tak do toho. přichází císař. Vaše výsosti. Prosím, vstaň. Nech nás. Teď nejsme v paláci, nebuď formální. Tady jsem tvůj host. Výsosti, posaďte se. Šiší, posaď se tady. Můj pane, prosím, napijte se. Šiší, zahraješ mi něco k tomu pití? Moje hra by vás určitě nudila. Dnes mám malé překvapení. Překvapení? Skvělé. Skvělé. Kdo je to? Hraje tak překrásně. To je můj bratr. Přijel ke mně právě dnes. Je to hodný chlapec. Rád bych ho poznal. Pozvi ho sem k nám. Musím vám říct, že bratr je uprchlík. Kvůli tomu se vás neodváží pozdravit. No tak mu dám milost. Výsosti, udělal byste to úředně? I písemně? Jistě. Děkuji, pane. Prosím. Jak se tvůj bratr jmenuje? Jenčink. Jsi spokojená? Bratře, pojď poděkovat jeho výsosti. Děkuji, výsosti, nechť vládnete dlouho. Jenčinku, nezdáš se jako zločinec, alespoň ne mně. Ale říkáš, že jsi uprchlík. Hudba, co hraješ, je tak tklivá. Jaký jsi spáchal zločin? Myslím, že mi to můžeš říct. Už jsem ti sepsal milost.
Jsem velitelem jednoho z Linkshanových oddílů. Linkshan? Výsosti. Ctíme jenom jedno slovo, tím je spravedlnost. A to je naše heslo. Bojujeme proti korupci a zločineckým bandám. Všichni jsme loajální patrioti. Přejeme si jen sloužit vám. Sloužit své zemi. Zemi vládne nepokoj. A ten rebel Fenkla je velkou hrozbou. Ovládá už 8 provincií, 25 okresů. Linkshan má hodně hrdinů, má zdatné muže, to je mi známo. Mé rozhodnutí je, že tě využijí. Když vaše výsost udělí milost všem, budeme za vás bojovat na život a na smrt. Dobře, potřebuju věrné muže. Všichni muži jsou bratři. Hrdinové Linkshanovy armády, které shromáždil císař, statečně bojovali proti rebelům Fenkla. Dobili zpět mnoho měst a zabili Fengova 3. bratra. Mistr kopí Xu-Ning se probojuje přes most Tung-Sin a než sám zemře, zabije Fengova tajemníka. Linkshanův velitel mistr 2 kopí Tung Ping se probojuje branou Sung a než sám zemře, zabije jednoho z Fengových vrchních generálů. Lingshanovi bojovníci zaútočí na Hengchou, Fengovu pevnost, a během bitvy 7 hrdinů padne.
Linkshanovi oddíly zahájí překvapivý útok z moře na vodní bránu Hengchou. Velitel Jan II. Padne rukou nepřítele. Bratře! Jo, já všem řekni o té léčce. Řekni jim, že ty dřevěné zábrany se otevřou. Zároveň s branou jsou propojené. Čluny pak proplují. Ozbej si! Běž! Rychle! Fenkla má moc mužů. Hengchou je těžkodobytná pevnost. Ze 3 stran je voda. Nedocenili jsme to, měli jsme špatnou strategii. Ztratili jsme mnoho dobrých mužů. Jsem výborný plavec. Dejte mi rozkazy. Bratře Činglu, cením si toho. Přesto Ruanovi bratři byli také zdatní. Přesto tam přišli o život. Hengchou bude oříšek. Potřebujeme nový plán. Máte návrhy? Nařídil jste na čas ustoupit? Nemáte plán? Ujišťuji vás, že brány brzy otevřeme. Nejdříve se musí pár mužů dostat do města. Získají informace o tom místě, než znovu zaútočíme. Hej, já se hlásím. Bratře Songu, ze všech 108 mužů se na tuto práci hodí jen Čing.
Zaprvé zná mnoho nářečí a také je chytrý. Ano, povede skupinu. Mistře Chingu, čekáme tvé rozkazy. Náš cíl je zabít Fenga Lá. Osobně jsem se zaručil císaři. I kdyby mě to stálo život, já to udělám. Bratřeši, přidáš se k němu. Jsem připraven. Pevnost Hengchau je jako tygří doupě. Buďte opatrní. To je dobře, aspoň se ukážeme. Vím jedno, že boj je náš osud. Proto jsme tady. A já? A ty, bratře Šisu, půjdeš také? Tak půjdeš. Půjdu. Shibao mi zabil bratra. Vyrovnám účty. Pane, ještě jsem tady já. Já chci jít taky. Likuej, ty jít nemůžeš. A nezvi nám tady. A proč pak ne? Na něco si zapomněl, Hengchau je obklopené vodou. Na souši bojuješ dobře, ale neplaveš dobře. Poslyš, vzpomínáš, jak jsme spolu bojovali? Vůbec si mi nestačil, že? Na zemi jsem tě skoro zabil, tak pozor, jo? Ale na moři si volal o pomoc a o život, co? Přestaňte. Řekni nám, jak se to stalo. Potkal jsem bratra Likueje v Jingzhou. Jednou dostal chutě na rybu. Co se děje? Kam běžíte? Kdo to je? Všechny tluče po hlavě. No jasně, on se zbláznil. Utluče nás. Utíkejte! Rychle pryč! Seženeš mi velkou rybu. Ryby si nám vyhodil! To je fuk. Chytíš mi velkou. Pustil naše ryby. Co bude chtít? Jde bratr Cheng! Nemáme žádný úlovek. Co je to zač, hm? Zatrace je. Černý vír. Likueji. Kdyby nebylo pánu Song Lianga a Jučena, byl bych tě zabil. A co bylo pak? Černý víre! Pojď sem, jestli nejsi zbabělec. Zatraceně, pojď sem na břeh, slyšíš?
dívejte se na to! Hurá, do toho! To stačí, bratři. To je minulost. Oba nám můžete být stejně nápomocní. Jo. Jdeme! Přesto nemůže to vyjít. Když vás bude málo. Yang Cheng a tvá žena Sun, vy můžete jít také. Vás 7. Bude náš předvoj v Henčou. Propátráte město, naplánujete útok. Rozkaz! Vaše výsosti! Prosím, nechte mě projít. Mám nemocného chlapce, potřebuje doktora, je to strašně vážné. Prosím, páni vojáci, prosím vás. Jeho výsost přijíždí, co pak nevíš? Ale můj chlapeček je vážně nemocný, potřebuje doktora. No tak můžeš jít. Díky. Hej! Nechoď tam, nebo tě zabijou. Nechte mě jít. Je to vrah! Co, taky máš nemocného škvrčka? Poběž! Chyťte je! Obkličte je! Rychle! Jdeme tam! Rychle! Dělej, musíme pryč! No, běž! Jeho výsost přijíždí. Uvolněte cestu rychle! Pohyb! Jeho výsost je zde. Jeho výsost přijíždí. Generále Shi, 2 muži začali šarvátku, zabili několik našich mužů. Chytili jste je? Zmizeli nám v uličce. Jdeme. Kopředu. Zatraceně, ty jsi blázen! Už jsem to prostě nemohl vydržet. Zapomněl jsi na naše rozkazy.
Co je? Co tentokrát? Všude se tu hemží vojáci. Hledají muže jménem Černý vír. Za chvíli budou tady. Přestaňte rejpat, nebo jestli se rozhořím, popadnu sekeru a jdu přímo do paláce Fenkla. Bratři. Poslouchej. Tvá sekira dostane příležitost. Zajímalo by mě, jaké novinky přinese bratr Shi. Jeho výsost přijíždí! Náš pán přijíždí! Jede do paláce! Pane? Lišenovi klupy se hrnou, už jsou blízko. Jsou asi 200 mil od města. Víte to? Ano, vím. A velitelem té bandy je Wusong. Co si myslí? Uděláme z něj a jeho bandy armádu duchů. Frank se vrátil, něco se děje. Nejspíš se už naše oddíly blíží. I když jsou třeba blízko, nemůžeme se s nimi spojit. A když je tu taková armáda, budeme mít velké ztráty. To si nemůžeme dovolit. Už jsme tady několik dní a vlastně jsme nic nezjistili. A musíme něco udělat, nemůžeme jen tak sedět. Probereme to s bratrem Jenčingem. Tak kolik jich je? Kolik Linkšenových mužů se sem dostalo? Rozhlížím se. Co se tady stalo? Já jsem vládce. Vy jste mi generálové. Nejdřív prohrajete bitku, nepobijete ani pár Linkšenových mužů. A teď je pustíte i do města. Pane, provedeme domovní prohlídky. Nasadím na to všechny muže. Není třeba. Neřekl bych, že jsou to špehové. Jsou něco víc. Takže jsou... Jsou jejich spojkou a pustí oddíly do města. Musíme neprodyšně zavřít všechny městské brány. Takže posílíme stráže zvláště kolem paláce. Generál Su a generál Shi, ti dva budou hlídkovat po městě. Když dokážeme udržet město, ti zbojníci nás nemusí znepokojovat. Skvěle. Co pak zmůžou? Zavřete brány, neotevřou se bez rozkazu. Nikdo nebude vpuštěn bez rozkazu vládce. Rozkaz. V Hangzhou je 10 městských bran a 4 největší vedou k jezeru. Je to Qin-Tangmen, Yonqingmen, Qingboumen, Chen-Humen. Všechny jejich čluny jsou teď ukryté za bránou Qingbou. K bráně Yongqing vedou 2 cesty. Když překonáme vodní zábrany a zahájíme útok tam, zvládneme to. Prorazíme si cestu do města tam. Zábrany a brána budou nejtěžší. Bude to chtít dokonalé načasování. Využijeme jejich nepozornosti. Až veliteli sdělíme náš plán a on připraví vojáky. Půjdu dovnitř jako první a otevřu tu bránu. Zvládnu to. Pojď, probereme si to podrobně. Brány jsou neprodyšně uzavřené. Naši musí být blízko. Řekni, jak se s nimi spojíme? Náš velitel už určitě čeká. Nemá žádné zprávy, neví, co je. Nikdo z nás se ven nedostane. Vím, jak ven za svítání. Za takovou dobu začíná mě to tady štvát. Já chci nějakou akci. Shizu měl štěstí, už v jedné akci byl. No, jestli máš plán, proč budeme čekat do rána? Kvůli strážím. V noci hlídají líp. Bylo by to těžší. Bratřili, zítra tě tam budeme potřebovat. Ale to znamená, že budeš bojovat u brány sám. Tak to se mi líbí. Přece neobětujeme jeho život. Jistě, že ne, potřebujeme ho. Ale já musím uniknout z města. Vy dva ho budete krýt.
Zmizíte, jak to půjde. Jenže on, když začne, neví, kdy přestat. Máš pravdu, on ne. Přísahám, že přestanu. Řeknou jdi a já půjdu. Přestaň. Tohle je vážná věc. Žádná zábava. Jo, vždyť to já vím. Klice, ustup dozadu! Kam si to šineš? Proč bych nemohl z města? Vždyť už je světlo. Jo, jestli chceš být mrtvý rebel. Sám jsi zatracený rebel a osočuješ mě? Zabijte ho! Já jsem černý vír, mě nedostanete. To je ten rebel Černý vír, chyť ho! Jdeme, rychle, jdeme! Tady. Tak se li ustáhne. Pušte už! Vraceli! Půjdeš s námi. Jak, když mám zabít, ty blázne? Jestli nepůjdeš, necháme tě. Jděte napřed. Zatracený blázen. Poslyš, vy běžte. Já zůstanu s ním. Šisu! Šisu, ty jsi chlap podle mýho gusta. Výborně! Vypadáš jako pravý muž. Jak se jmenuješ? Ty jsi ten Černý vír? Nepoznáváš snad generála Shibao? Už jsem tě viděl. Vracej, Šisu! Uteč, vracený, kruciáti! To je Černý vír. Za ním. Zadrž. Ne? Proč, generále? Nebude se. Já ho budu sledovat. Vyčkejte signál. Počkejte u brány.
A kdo jsi ty? Jsem generál Li Tin-Ran. Právě včas. Můžeš si sebrat tělo generála Bao. Kdo jsi? Jmenuji se Shisu, Liang Shenův muž. Dnes mám dobrý den, protože jsem zabil Shiba. Bratřeli, kde je Shisu? Ještě tam bojuje, ale mě odtamtud vyhnal. Žije ještě? Půjdeme tam. Skvěle. To byl celkem chytrý nápad. Chtít kontaktovat své muže. Jsem obyčejný člověk. Nevím, co máte na mysli. Na mou duši. Tak ty jsi obyčejný člověk. Vím, že jsi Jen Šink, zázračný. A potkal se s císařem u slavné Lišiši? Slíbil s císaři, že seženeš všechny Liangshenovy muže, aby bojovali proti Fenglaovi. To vůbec nezní jako obyčejný člověk, co? Víš toho o mě dost. A vím ještě jednu věc. Jsi vynikající bojovník. No, taky bojuješ? Jistě. Jsem známý jako nejlepší na celém jihu. V tom případě musíš být jeden z maršálů, slavný generál Su Singfang. Možná jsi nejlepší bojovník na jihu. Jenže já jsem nejlepší na celém světě. Co po mně chceš? Nejdřív ti seberu světové prvenství v boji a pak ti utrhnu hlavu. Ne, počkej. Když tě porazím, budou tu tví muži a tě mě nejspíš zabijí. Je mi líto, nejsi na prvenství připraven. Na něj! Dost, ještě krok a váš generál bude mrtvý. Generále, dej mi svého koně. Ne! Ne, zadržte ho! Zadržte ho! Je tu bratr, tak povídej, Povídej, jak se vede? Povídej, bratře. Pojď dál. No tak, bratře, povídej.
Vítej, už jsme tě skoro oplakali. Já vím, nebylo to snadné. Už má velitel nějakou strategii? Velitel čeká na tvé zprávy. Zavedu tě k němu. Přijel bratr Jan Ching. Jen Čink je tady. Co tu dělá korunní princ? Liangshenovi poskoci jsou uvnitř? Ano. Černý vír a ještě 2 další. Ší Čin s vytetovanými draky. Ale toho druhého, toho neznám. Aha, takže 3 muži stejně jako my. Zatkneme je živé. Zvýší to vážnost a všichni se proslavíme. Když jsme na ně 3, neměl by to být problém. Myslel jsem na to. Proto jsem neposlal pro oddíl. A když je tu náš princ, je úspěch zaručen. Chytíme je všechny. Přesto však budeme opatrní a nebudeme riskovat. Kde jsou Shen Qing a jeho žena San? Podívám se. Šičine, buď opatrný. Poznáváš mě? No jistě, princi, přesně jako tehdy. Dost. Teď jsme si kvit. Puste ho. Budeme bojovat. Já ti podám meč. Bratře, co to říkáš? Seberte Fenga a zmizte. Šičine, dost. Zapomněl jsi, počtu jsme? Odejděte. Jdeme. Ne, Šičine, já zůstanu s tebou, jo? Je to všechno kvůli tobě. Zpátky. No tak jdeme, jdi. Tak vy jste oba vrchní generálové? Tak do toho. Jsi opělý. Už jsi měl dost. No jistě, že. Odneseme ho domů. Přijďte prosím znovu, pane. On trvá na pití a tady to vypadá dobře. Teď dovnitř, já se porozhlédnu, ano? Dobře. Běžte pro pomoc. Sežeňte vojáky. Slibuju, že vás odměna nemine. Ty jsi tu skrýval Liangshenovi rebely. Neviděl jsem, co jsou zač. Zatraceně. Šičine, už brzy skončíš. Pak korunní princ skončí taky.
Život Šičina za život prince Agnerála za to stojí. To je výhodný obchod. Podívejte se na toho draka. Co Šičin? Šičin je mrtvý. Zemřel hrdinskou smrtí. Sedm bratří nás přišlo a už jsou 2 mrtví. Feng Taiding, za mé bratry, Šičina a Šisu. Pro tebe to bude velká čest.
Jenčink vyklouzl z města, spojil se se svými muži. Ale on se vrátí. Nemůže vědět, co se stalo. A až bude v hostinci, zajmeme ho a přinutíme mluvit. Když Jenčina zatkneme, bude Fenkla šťastný. Hej, vydej rozkazy. Postav své muže kolem hostince. Všichni odloží uniformy a musí si vzít civilní šaty. Počkáme si tam na Jenčina. Ano. Nevíme, kudy se bude Jenčing vracet. Jak ho můžeme varovat? Ukryju se někde poblíž hostince. A když budu moct, tak ho zkusím varovat. Ano, já se k tobě připojím hned, jak budu hotov. Pověsíme ho před palácem. Pro všechny to bude šok. Armáda se vyděsí a začnou se víc bát. Jdeme. Nejdřív napíšeme vzkaz, pak ho vyneseme a budeme dělat, že je opilý. Princi, ještě si dejte. Kapitáne, kamarádovi je špatně. Co je mi do toho? No, kdyby to šlo, půjčím si koně. Hele, kamarádovi je na umření. Nemohli byste mi pomoct? Rychle! To je princ! Co to je? Co to má znamenat? To je princ! Jak to vypadá? Jsou to Fenklaovi vojáci. Čekají, až se Jenčing chytí do pasti. Co budeme dělat? Jenčing se chytí do pasti, nevíme, odkud přijde. Musíme něco vymyslet. Rozdělíme se. Bratře Čengu, vezmi-li já radši sebou. Ten velitelův plán je výborný. Budeme předstírat, že útočíme na severní bránu. Ve skutečnosti hlavní útok povedeme na bránu Jončin. Počkáme na poledne, až bratr Čeng otevře vodní zábrany a bránu a jsme vevnitř. Pane velitel říkal, že jak prolomíme Jončin, Fenkla se pokusí uniknout severní bránou a tam už na něj budu čekat já. Snad to zkusí. Pane, zaútočíme přesně. Když nebude otevřená mříž, budou naši ztraceni. Budou snadným terčem. Nebudou mít nejmenší šanci. Ta mříž je hlavní, nezapomeňte. Hodně štěstí. Díky.
Je čas. Bratřebu, pokuste se rozptýlit vojáky na hradbách. Musím do města. Prý Liangshanovi muži pověsili korunního prince Fenga před palácem na sloup a na těle nechali vzkaz. No jo, že obyvatele se nemají čeho bát a slíbili, že nám nic neudělají. A prý se spousta mužů Fanglaovy armády včera v noci rozprchla a začali se prostě hrozně bát. Panely! Honem, jdeme! Takže vrátil jste se. Všichni vaši přátelé čekají uvnitř. No, vážně? Řekněte jim, ať jdou ven. Pojďte, pojďte, pozor! Na něj! Jdeme! Jenčingu, zatýkáme tě.
účinku živostinci. Polož mě tam vedle mého muže. Pojď. Neboj se, jsem s tebou! Čengu, musíme pryč. A co vy? Rychle, pust ho z hlavy. Teď potřebujeme tebe. Li si tady už poradí. Tak pojď už. Tak běž. Já, černý vír, jsem tady. Chce se mnou někdo popasovat? Na něj! Počkat? No tak, co chceš? Říkali, že jsi dobrý bojovník. Je to tak? To tady je. Jenom jen Čink je lepší. Víš ty vůbec, že jsem toho slavného Jen Činga porazil? Ne, to je lež. V tom případě tě vyzývám... Pojď na život a na smrt. Pojďte, zabíjení miluju. Na něj!
Jdu do paláce. Zůstaňte. Útok na Jončin byl dobrý plán a měl by vyjít. Všichni jsou na druhé straně a většina jejich lodí je venku za branou. Takže vůbec nečekají, že by přišel útok z této strany. Když pronikneme dovnitř, tak se Fengláova obrana zhroutí. Ale jsou tam stráže, které hlídají tu bránu. Ty musíš... Dali mi přezdívku Bílá ryba. Kdybych v té vodě zemřel, bude to v celku na místě. Song Cheng už jde s muži dovnitř. Naše armáda je připravena. Bratře, už je čas. Ano. Já se vrátím zas do města, přímo do paláce. Zabráním Fengláovi utéct. Už je čas. Bratři, jděte a veďte své muže. Tak, pomstíme padlé bratry. Zvládne to Cheng Shang. Určitě. Na stráži u brány je jenom pár mužů. Nenadarmo Chengovi říkají Bílá ryba. Ten nás nesklame. Takže se nebojte. Někdo z povstalců? Ale ne, zřejmě jen nějaká velká ryba. Rychle! Na něj!
Sialovu! Bratře! Bratře Čengu! Bratr Čeng! Bratr Čeng se pro nás obětoval. Jděte, chlapci, víte nepřítele! Pane, Liangshenovi bandy prolomily obranu u brány Yongchin. Jak se to mohlo stát? Liangshenovi muži byli už ve městě. Zatím nevíme kolik. Naši bojují jako lvy, ale prohrávají. Jak se mohli probít? Přes tu bránu. To ten rebel Cheng San, ten otevřel mříž. Jejich čluny se dostaly ke hradbám. Pane, odjeďte, než bude pozdě. Ale kudy? Útočí skoro ze všech stran. Jen severní brána je teď volná. Můžeme odejít tudy. Povolejte moje stráže. Pane, stráže už uprchly. Jenom já a pár mužů. My vás teď doprovodíme. Stát! Jeho výsost je tu, tak ho braňte! Rychle pryč! Utíkejte! Rychle! Utíkejte! Honem pryč! Rychle! Byli jste poraženi. Žádný z vašich mužů vás neposlouchá. Jsem Jen Ching a čekám to na vás. Vy, jděte první!
prosím. No tak dobře, jsem Jenčink. Kam zmizel Fenkla? Utíkal tamhle, vzal sebou pár mužů. No. Pane, musíme dál. Jste věrní muži. Jsem vám vděčný. Všechny vás povýším, slibuji. Fenkla, prcháte dost pomalu. Jdeme! Pane, jenom klid, už teď je těžce zraněný. Jenčinku!